Můj první a poslední trenér byl Jaroslav. Což je ovšem ve vrcholovém sportu unikum. To že jo? tedy jistě je. A kdy si vás všimnul? Na lyžařském výcviku. Já byla na lyže od jak živa levá a svěřím vám malý tajemstvíčko. Já jsem na ně levá doteď. No, já jsem byla v lyžařském kurzu úplně v posledním družstvu s ostatníma motovidlama. A já jsem taky měla nejdelší lyže na světě. To se mi snad taťka pomstil, nebo co? On je podle mě teda vyhandloval v hospodě za láhev slivovice. No hrozný byli. Ty byly tak hrozný a masivní, to jste jela tak, že předek zatáčel a zadek lyží měl ještě půl hodiny čas, než začal zatáčet on. Já jsem tam zkusila. To bylo hrozný posměch a slzy. Mí odvěký bratři. A všichni se chechtali, že prej jeli to. A jeden napomádovaný frajírek z prvního družstva, všechny holky po něm jeli. Já jsem si na něj taky trošku myslela. Mě začali jakože napodobovat, jo. A holky říčely. A já jsem se ale tak prostě víte co? A popadla jsem ho za opasek a hodila jsem s ním do závěje. A hodně daleko jsem s ním hodila. No, a viděl to Jaroslav. No, to je tedy osudové. A tak se Jaroslav Hácha ocitl ve vašem životě, je to tak? Jo. Jaké byly jeho trenérské metody? Povězte. Byl to tvrdák. Vláčela jsem 2 pytle cementu, táhla auto na provaze, v benči zvedla, co dneska v posilovně málo kdo z těch napomádovaných rychlokvašných kulturistů a běhla jsem po okresce mezi autákama, tolik mozolů jako já, tolik natažených svalů a svalivých horeček jako já, to snad měla jen Radmila. Ano, k Radmile se ještě dostaneme. Víte, o vašich sportovních triumfech se dnes tolik bavit nechci, jsou navíc notoricky povědomé, zná je každé malé školáče. Ano. Spíš mě zajímají právě ty stinné plošiny, místa mimo blesky fotoaparátů a dohled kamer. Takové ty krajiny bolesti, vyčerpání, osamocení na vrcholu, zklamání. To jste řekl nádherně.